Dobrý den, dnes se dozvíte, kdo vyhrál volby a proč je důležité mít dobré známosti. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Dnes je 23. září a konečně jsme se dočkali spravedlnosti. Slavný TikToker vyfasoval 100 let za mřížemi. Ano, prosím, ať takhle skončí všichni z TikToku. Tenhle k tomu teda musel tak nějak zavraždit manželku, ale u těch ostatních na nic takového čekat nemusíme. Že ne? No nic. Pojďme na krátký přehled zpráv, protože i tady se budeme bavit o spravedlnosti. Za rozložení pražského výběru dostali příslušníci STB podmínku. Počkat. Taky vám hodinky ukazují, že je rok 2024? Tak třeba je to tak velká věc a tak zásadní trest, že to má cenu i po několika dekádách. Karásek má spolu s podmíněným trestem zaplatit 18 000 korun, Sklenář zhruba 15 000 korun. Super! A teď prosím trest pro ty lidi, co mě v roce 1988 nedali přednost na křižovatce. Dbalý nesmí 7 let pít alkohol ani brát drogy. Mohl být opět do vězení. Nesmějte se, tohle je skutečná lidská tragédie. Pokud tomuhle člověku zakážete kokain, zapisoval si, jak sněží kokain i jak bere úplatky. Vlastní deník usvědčil ex-šéfa nemocnice Dbalého. Můžete rovnou jiným lidem zakázat dýchat. Slovenský trapas. Nové vlastenecké pasy obsahují ornamenty z Polska, stažené z internetu. Jako tohle je na Slovensku pořád ještě trapas? Jakože se na Slovensku ještě někdo dokáže cítit trapně? Není spíš trapný mít slovenský pas jako takovej? Mimochodem, na Slovensku se o víkendu stalo tohle. Slovenská ministryně zdravotnictví citovala z Drákuly na výročí Národní transfuzní stanice. Ministryně Dolinková konkrétně citovala větu Krev je život. Což, pokud Drákulu trochu znáte, má v knížce trošku jiný význam. Příště by mohli třeba lesníkům pouštět masakr motorovou pilou. Tenhle víkend se Česká republika opět dostala ze stavu těsně před volbami do stavu těsně po volbách. A ještě než se znovu dostaneme do stavu těsně před volbami, což bude zhruba koncem týdne, podíváme se teda, kdo vlastně vyhrál. Ano, máme tu pro vás top 5 vítězů krajských voleb. A na prvním místě jsou gauče v obývacích pokojích. K urnám přišla třetina voličů, jde o nejnižší účast u krajských voleb za posledních 20 let. Je to tak, většina Čechů zůstala o víkendu doma. Nebo někde jinde, protože podstatná část lidí momentálně žádné doma nemá. Při povodně přišla o vše, náhradní ubytování jí nabídli jedině bez psa. Nebo jestli je to znechucením z politiky, nebo tím, že ani za víc než 20 let se Čechům nepodařilo vysvětlit, k čemu že ty kraje vlastně jsou, na to musí odpovědět někdo chytřejší než já. Což zjevně není každý, kdo si tady říká odborník. Referendum o vládě se ano povedlo, míní odborníci. Já nevím, když zůstala většina lidí doma, tak to asi žádný velký referendum nebylo, že jo? To je jako říkat, že pořádám párty století, když jsem doma sám. Ale tím se každopádně dostáváme k dalšímu vítězi voleb a tím jsou všichni milovníci hříšného tance. Andrej, nikdy jsem tě nevolil a vlastně ani neznám nikoho, kdo by to dělal, ale slibuju, že ti dám svůj hlas a přemluvím všechny členy svojí rodiny a moje známí, aby ti to tam taky hodili. Když veřejně slíbíš, že ty i všichni ti tví panáci tyhle videa přestanou točit, protože koukat na to, jak bývalý práskač STB tančí s bývalou komunistickou prokurátorkou, na to už fakt nemám. Každopádně, hnutí ANO skutečně vyhrálo volby. Nejvíc hlasů dostalo ve většině regionů hnutí ANO, zvítězilo celkem v 10. Což není až tak neobvyklé. Voliči skoro vždycky volí do krajů opozici a většinou se to jmenuje ultrakreativně jako oranžové tsunami, případně modré tsunami. Letošní trochu světle modré tsunami není zas tak silné, i když v některých krajích je skutečně zarážející, třeba ve Středočeském. Kde by si snad voliči ještě mohli pamatovat na psí kusy z minulého volebního období? Kauza milionových smluv u Jermanové se rozrůstá, padlo nové obvinění.
Ale to může překvapovat jenom někoho, kdo se nastěhoval do Česka včera. Číslem 3 na našem žebříčku vítězů voleb jsou kluci, kteří trošku zlobí. A ukázalo se, že je hrozně důležitá osoba lídra. Což ty, kámo, zjevně nejsi. A když se zaposloucháš, tak uslyšíš vrzání toho, jak se pod tebou kýve židle. Je mi to vlastně docela líto, protože Petr Fiala zjevně není psychopat. Jakých je česká politika plná a vlastně si myslím, že za pár let se na něj nebude vzpomínat s takovou hrůzou, ale nedá se nic dělat. Pokud někdo z ODS uspěl, tak je to tady doktor z dotačního ráje v Hluboké. V této chvíli bychom asi byli schopni vládnout sami. Emoce ve štábu hejtmana Martina Kuby na jihu Čech. Vítězství tady slaví už 2 hodiny po uzavření volebních místností. A špatné výsledky nemá ani Jan Skopeček ve Středočeském kraji. Ve Středočeském kraji skončila koalice Spolu v krajských volbách 3. Přesto teď rozhoduje o vedení kraje. A podle toho, co říká buď jeden, hejtman Kuba, politika antibabiš je nesmysl. Nebo druhý, nabídka o hnutí ANO je pro ODS zajímavá, říká Skopeček. Dál ale jedná i s hejtmankou Peckovou. Tak opravdu po příštích sněmovních volbách míříme ke koalici ANO a ODS. A to bude rozhodně bez Petra Fialy. Dalším vítězem voleb je rodina Ivana Bartoše, která bude tatínka odteď vídat mnohem častěji. Tak my jsme měli ambice obhájit naše pozice v krajích, což se nestalo. Nakonec jsme přítomni pouze v Plzeňském kraji. Proti těm předchozím volbám v krajích, tedy to prostě byl propad, který jsme nečekali a nám jako republikovému předsednictvu přišlo správné, byť bylo zvoleno republikové předsednictvo teprve na začátku tohoto roku a vedlo stranu skrze evropské volby a skrze krajské skutečně dát ty naše mandáty a tu důvěru k dispozici. Ano, skoro jakoby založení strany postavené na tom, že se můžete hádat na veřejnosti, nebyl úplně nejlepší nápad. Koho by to napadlo? Pirátské fórum po volbách vybouchlo. Tohle není lídr skončit. Mamlasové ničí stranu. Každopádně se čeká, jak se teď u pirátské strany poperou středové křídlo, reprezentované právě Bartošem, s progresivní levicí. Vzhledem k tomu, že stranická kasa bude docela prázdná, přijdou Piráti na buben, spolu s kraj ztratili i třetinu rozpočtu. Tak to vidím spíš na tu levici, protože žebrat o peníze teď bude asi hlavní náplní jejich práce. A když jsme už u té levice, posledním z našich top 5 vítězů voleb je nefalšovaný komunismus. KSČM v předchozím regionálním hlasování získala 13 mandátů. Aktuálně sečtené výsledky ukazují, že s podporou dalších partnerů se dostala do zastupitelstev většiny krajů. Já nevím, co vy, ale já se jednou budu moc chlubit tím, že jsem si dopisoval s ústřední tajemnicí České socialistické republiky. A už se na to fakt dost těším. A nyní se podíváme na naši speciální rubriku na dopisy diváků. Ne, dělám si legraci, je tady komentárium. Ale nejdřív vás pozveme do naší speciální subrubriky, kde se podíváme do hrobu. Ano. A ne do ledajakého hrobu. Bude to opravdový hrob. Krásný, přesně nadizajnovaný hrob. Jo. Všichni tam musíme. No nic, teď už všichni musíme do komentária. Zdenka Asimakopoulos, velmi výživná porada ULS. Z toho se snad ani nedají vybrat nejlepší hlášky. Evakuační zavazadlo pro Skalického doufám nebude chybět v pravidelném dílu. A Rodokmen jako násada od smetáku taky ne. Silně zvažuji, že předplatné o pár dolarů upgradeuji. Ať jste ponoření o maličko víc, i když to reálně je pár drobných. Jste důvod, proč se už několik let těšit na pondělí. A děkujeme, děkujeme. Ano, to se týká naší speciální scenaristické porady, které jsme s Ondřejem Formánkem rozebírali. Výsledky voleb v takovém tom hot takeu, což je specialita našich scenaristických porad, které jsou víceméně každou neděli, když se nám chce. Jitka Formánková, luxusní matroš, kamarádi, a vy se tady bavíte a chudák Libor se hned po vypuštění ze sklepa musí brodit hrojem konspirací. No nevím, spíš než jako you a hele, na mě působíte jako move. Ty víš, co je you a hele? Mův byla ta malá svině. To byl ten hajzlík. No, to byl takovej ten mův, super mův, takovej ten na těch nožičkách.
To si půst, to je strašně poučný, z toho se dozvíš hrozně moc nových informací. Popil píše, Lučku, ty kouříš, no fuj, kdyby to alespoň byla tráva, která by pomáhala zvládnout dezoláty, to bych pochopil, ale obyč nikotin, i když vypadal si poněkud veselější. By the way, když poskytneš v komentáři vysvětlení, koupím si Ulusem, nečinejte, jak bude. A když jsme u toho, tak kdy konečně bude? Bude brzo. Jo, bude brzo, opravdu. Já bych vám nelhal. To přece víte. Nicméně, ano, kouřím IQOSy, protože prostě v některých chvílích je to lepší, než nedělat nic. A jak všichni víme, dělat něco je vždycky lepší, než nedělat nic, že? Takže kouřit je vlastně lepší, než nekouřit. Ha, logika na vás. Jakub Halamka píše, Luďku, čau, chci se zeptat, jestli neuděláte nějakou slevu pro studenty na Hero Hero. Bohužel si vás ve svém přežívání o pařížáku a rohlíku na internetu nemohu dovolit. Já nevím. No, navíc to určitě nejde. Určitě to nejde. Ne, my bychom strašně rádi. My bychom opravdu hrozně rádi. Já bych se utrhl, já bych se přetrhl, já bych se roztrhl, já bych to udělal cokoliv, ale bohužel, nejde to. Pak bych strašně rád. Opravdu. Z celého srdce tady, jo? Či já bych vám nelhal. Přece. No. A to je všechno. Mějte se hezky. Odebírejte nás, dejte si tam takovýto upozornění, že jsme vyšli, abyste věděli, kde to jsme. Odebírejte nás, pokud to neděláte, sdílejte nás, lajkujte nás, hezky o nás mluvte, šiřte nás obsah, kde to jde, protože furt je lepší, aby vaše babička dostávala tohle, než aby dostávala řetězáky. No a dávejte na sebe pozor.